Pamatujete si ještě, jaké to bylo, když se celá rodina sešla u jednoho stolu? Když jsme jedli společně, smáli se, povídali si a čas najednou plynul jinak? Dnes na to často zapomínáme. Jíme ve spěchu, u počítače s mobilem v ruce. Ale jídlo přece patří k těm nejkrásnějším okamžikům života. Spojuje nás, spojuje rodinu, přátele i naše vzpomínky. A právě proto jsme připravili tento balíček chutí. 5 domácích zavařenin. Zdravá a poctivá záležitost jako od maminky. Rajčatové sugo. Na těstoviny, když hlad nepočká. Pikantně okurkové řezy z curry. Pro chvíle, kdy chcete něco výjimečného. Jahodový džem. Zdravá maličkost, která vykouzlí dětem úsměv na tváři. Čalamáda, která nesmí chybět v žádné kuchyni, kde to voní domovem. Bazalkové pesto, protože i rychlé jídlo může být uvařené s láskou. Co by to ale bylo za myšlenku, kdybychom neměli i cíl pomoci těm, kteří to opravdu potřebují? Každý balíček přichází v ručně vyrobeném košíku, s láskou upleteném lidmi, jejichž práci si vážíme. A z každého prodaného balíčku putuje 100 korun právě jim jako poděkování za jejich čas, jejich úsilí a jejich příběh. A aby pro vás společný stůl nebyl jen o jídle, ale i o rozhovoru, připravili jsme vám malý dárek. Kartičky, které vás pozvou sdílet, za co jste vděční a jaké jsou vaše sny a cíle. První téma pro váš společný rozhovor je tedy jasné. A možná právě díky němu vzniknou nové příběhy, na které budete dlouho vzpomínat. Protože tady nejde jen o zavařeniny. Je to kousek ruční práce, podpora dobré věci a především chvíle, kdy se rodina opět setká u jednoho stolu. Mami, tati, najíme se spolu.